paní Jana je velmi aktivní žena. Stará se o dům, děti, manžela a nemocnou maminku. K tomu je velmi vytížená v zaměstnání. Není divu, že na sebe nemá vůbec čas. Přestože na svůj věk vypadá mnohem mladší, ráda si nechá poradit, jak se o sebe začít víc starat. A tak se s námi vypravila za odborníky do salonu Tomáše Arsova. Dobrý den. Dobrý den. Těší mě Tomáš Arsov. Já jsem Jana Šmit. Můžu vám odložit do šatny? Samozřejmě. Půjdeme spolu nahoru, tam si budeme povídat. A nabídnu vám něco k pití? Ani ne, děkuju moc. Tak když tak potom, kdybyste chtěla, tak si řekněte, jo? Tak pojďte za mnou. Jani, co vás baví, co máte ráda? Tak to je teda otázka. Jako. Je to těžký? No to je hodně těžká otázka. Víte, čeho jsem si všiml v poslední době, že lidi umí dobře odpovídat na to, co nechtí a co nemají rádi. Ale když se zeptám na to, co mají rádi a co no, by chtěli, co? Tak na to nikdo nedokáže moc odpovědět. Protože já nemám čas. Jak já to? Nemám snad ani žádnej volný čas. Vůbec? Prostě práce, každou chvíli přes časy, do toho děti, 17 a 11. Tak to už jsou velký, to už vám můžu hodně s věcma pomáhat. No, ale dnešní mládež je trošku jiná, že jo? No to je, no. A řekla jste matka vaše, že vám pomáhá rodiče oba? My máme dvougenerační dům, maminka bydlí dole, ale je hodně nemocná teda. Maminka bydlí dole a tatínek? Ten už umřel. Tatínek umřel, takže maminka je sama, je hodně nemocná a pomáhá vám občas. Tak jak na vozejku, epilepsie má, kolabuje. Nohu má operovanou, nemůže na ní šlápnout. Takže se taky staráte asi o maminku částečně. No, tak nějak, ona jako se o sebe docela postará, ale co se týče třeba nákupů, nebo... Tak to byste mohla třeba zapojit ty děti, že jo, do toho, do programu. Pojďme přistoupit teda k tomu, jak se o sebe staráte. No, nebo nestaráte. Tak nějak, nějak. Nějak. Dřív jsem si třeba vytrhávala obočí, malovala jsem si řasy, ty stíny trošku, přece jenom něco, jako jsem si na sebe dávala, ale teď poslední dobou už vůbec nic. Vůbec. Koukám, že máte odrostlou barvu, takže asi předpokládám, že jste řešila vlasy sama, nebo chodíte někam? Barvil mě manžel zrovna, jakoby, ale dávali jsme tam tu barvu jenom z toho důvodu, že jsem měla melíry odrostý a já se těch melírů chtěla zbavit. Aha. Tak abych to jakože zakryla, tak jsme tam flákli tu barvu. No. Dobře, dobře. Co make-up? Vůbec? Já se neříkám, já na sebe nedávám nic. Nic. Jak vypadá vaše ranní hygiena? Dáváte si nějaký krém? No tak nebo... stanu, umeju se, vyčistím si zuby a jdu. Oka. Dobře, takže na dřevorubce. A co oblečení? Tak já si tak nějak kupuju věci na to, abych nechodila nahata. Ne, že bych jako sledovala poslední modu a běhala po krámech, jako fakt by mě nebavilo celý den strávit někde. V obchodním centru a hledat jako. Takže jdete a prostě vezmete něco jenom když proto, když se mi něco líbí, tak se to vezmu. A řešíte třeba, jestli se to k sobě hodí nebo nehodí? Ne. Vůbec? Absolutně ne. Co dělám ráda, lakuju si nechty, kvůli vám jsem si je teda jako odlakovala. Aby, kdyby se vám ta barva nehodila, aby to. Jakou, ale prostě rozhodně se nestrefuju do toho, co mám na sobě, protože to bych asi jako... Takže třeba řekněme, že máte růžový tenisky, máte růžové tričko a dáte si k tomu žlutý nechty třeba. Tak včera jsem měla zelený. Zelený nechty. Jeden? Ale takovej jemně ulince zelený. To jste byla taková jarní květinka. Trošku. Jinak mám ještě fialové se třpitkama. Tak jak se o sebe nestaráte, už vím. A volný čas teda vůbec nemáte. Říkala jste, že máte tak nějak, manžela? Tak nějak mně přijde, že jsem pořád ve stresu. Můj manžel jezdí kamionem, je doma jenom o víkendu. Takže prostě... přes týden se nevidíte? Ne. My si jenom voláme přes Skype. Ale mně přijde, že prostě pro sebe fakt nemám žádný volný čas. Pořád po mně někdo něco potřebuje. Nemyslíte, že to je škoda? No. Já si to asi neumím nějak jako srovnat ten čas. To je, už jsem to říkal několikrát a říkám to vždycky a tohle to mi řekl jeden můj klient a měl naprostou pravdu, protože řekl, den má 24 hodin a všichni ho máme stejně. A záleží, jak si to rozložíme, co všechno zvládneme, co všechno stihneme, ale myslím si, že je důležitý a já se to furt učím a stále se to učím a nikdy mi to moc nejde. Najít si ten čas, ono stačí třeba, nevím, 10-20 minut a zastavit se, přemýšlet chvilku nad sebou, jestli to dělám, protože když žijete v takovém tom stresu, že nemáte ten čas a jedete, tak si vlastně neuvědomujete vůbec ten svůj život a prostě to tak jako se plahočíte tím životem. Ale
je to škoda, protože nemáte ten čas na sebe a tak dále. Víte co, já i s váhou habruju prostě, chvíli mám tolik, vždycky, jako když už jsem teda hodně tlustá, tak prostě jdu zase dolů. Jak se stravujete, když teda jste otevřela to téma no, toho stravování? No, tak já třeba mám ráda sladký, mám ráda šlehačkový dorty. A teď, jak o tom mluvíte a říkáte, že máte ráda sladký, tak bych řekl, že to je důvod toho, protože jste ve stresu. Tělo, když je ve stresu, tak potřebuje ten cukr. Takže vy prostě to doháníte tím sladkým. Manžela máte teda, vídáte se o víkendu a to máte spolu, ty dvě děti? Toho druhýho. A to první? To mám z prvního manželství. Z prvního manželství. A první manželství nedopadlo? No nějak, když byl malý mu rok, tak prostě jsem něco zjistila a prostě to už nešlo dál. Vídáte se? Nebo jste v kontaktu? Já s ním moc nejsem. Nejste v kontaktu vůbec? Milan vždycky chvilku jo, chvilku ne. To je, jak si tatínek vzpomene, že jako zrovna ho potřebuje. A ten druhý manžel, tam jste spokojená? Jo. Partnerství. Dobře. Já si myslím, že jste mi toho řekla dost. A já půjdu teď za kolegama. Vysvětlím jim, jaká je situace. To, co jste mi tady všechno popsala. A my vymyslíme, jak bychom vás proměnili, aby to pro vás bylo pohodlný a vy můžete odpočívat a můžete si užívat celý den. Děkuji. Já jsem říkala, že tady budu jako princezna a všichni kolem mě budou běhat. Tak správně. Soutěžte s televizí Barrandov a cestovní kanceláří Fantasy Travel o zájezd v hodnotě 40 000 korun. Napište nám, který příběh s proměnou v pořadu Tomáš Arsov v akci se vám v tomto měsíci nejvíc líbil a proč. Své odpovědi zasílejte na adresy, které vidíte na obrazovce. Každý měsíc vybereme jednoho výherce. Úplná pravidla, včetně adres, naleznete na www.barrandov.tv. Tak, pojďte, Jani, pojďte. Nemusíte ani zavírat. Tak. Dobrý den. Alčo, to je paní ale Jana. Mě. A paní Jana vlastně se o sebe vůbec nestará. Není zvyklá s tou pletí dělat vůbec nic, že? Je to tak? Říkám jenom to správně? Se umeju. Jenom se umeje vlastně vodou, jste říkala. No mejdlem taky. Mejdlo používáte, jo? Občas. Občas, takže... Tu pleť jako úplně vždycky ne, no. Tak, takže vlastně de facto ta péče je nějaká. Tak by bylo potřeba aspoň trošku nasměrovat, nějaký pravidla tomu dát, jak se o tu pleť starat ráno, večer. A uvidíte, že ten výsledek bude znát, protože ta pleť je potom taková šťavnatá, pak je to dobrý na následné líčení a bude to pro vás příjemné. Jo? Potom se uvidíme. Mějte se zatím. Děkuju. Já taky děkuju. Že vy se vůbec staráte o pleť. Ne. A jak ale říká Tomáš, že vypadám dobře. A jak vnímáte svoji pleť? Vůbec nemáte pocit, že je suchá nebo dehydrovaná? Ne. Všechno je v pořádku? Hmm. Tak ona je na to zvyklá, ta pleť. A ještě jak dlouho bude, že ona to zvyklá. No, nevím, moje maminka se začala patlat krémem až v 50 letech. Takže máte ještě čas teda. Dobře. Proměny jsem se přihlásila, protože mi přijde, že žiju jenom ve stresu. Práce, děti, domácnost. Doma máme maminku, která je nemocná, takže prostě pořád jenom někam pospíchám, někam to. Chtěla bych svůj život změnit jako... Být krásná pro manžela. Protože dnešní chlapy vůbec nestojí za nic, nevydrží se ženskou, měnějí to jako ponožky. Takže když budu hezká, tak by mě relativně nemusel vyměnit. Pracuju v Rovnici nad Labem, jezdím autem každý den a šijeme autosedačky do nových aut. Můj manžel je Němec. Přivezla mi ho tenkrát kamarádka, že když jsem sama, že mi přiveze kamaráda. Žádnýho kamaráda jsem nechtěla, ale nicméně začal za mnou jezdit. Nějak jsme si potom padli do oka po nějaký době. No, tak jsme spolu zůstali a protože byl Němec, pracoval v Německu, vlastně jezdil kamionem, byl celý týden pryč. Teď už to tak není, teď máme byt u tchyně v baráku. A on jezdí, on tam vlastně přespává v Německu a domů jezdí jenom na víkend. V Čechách žijeme z toho důvodu, že tady máme hezký barák, velikánský, se zahradou. Tam vlastně máme jenom malý byteček u tchyně. Myslím si, že bych tam já nesehnala práci, protože nahoře mezi vlastně těma Drážďanama a Berlínem tam té práce tolik není. Moje sousedka je Češka, nebo byla Češka, ona už teď zase od manžela utekla. Ale žila tam 15 let, uměla perfektně německy a nemohla sehnat práci.
takže já si myslím, že bych tam práci nesehnala a myslím si, že tady se máme líp prostě. Ahoj Aničko, Míro, do dnešního pořadu na naší proměnu se přihlásila paní Jana. Co mě překvapilo, tak ona působí a vypadá hodně mladě, mladistvě, přitom je 42 let. Má dvě děti, 17-11 let, měla jednoho manžela, s tím se rozvedla, říkala, že ho vyhodila z bytu a teď má druhýho. Moc často se nevidí, vídají se o víkendu a moc se o sebe nestará, řekl bych vůbec. Vlasy měla nějaký melíry blondětý, přebarvila si to na hnědo, teď tam má nějaký červený odlesky, vlasy jemný, zničený, to je vidět asi vzhledem k tomu domácímu barvení. Make-up žádnej, starání se o pleť, žádný oblečení, mi říkala, že vlastně vůbec neřeší. Ona to bere tak, že vlastně tělo je jenom oblečený. Bere do ruky to, co jí přijde pod ruce. Jo, ona opravdu naživu vypadá trošku jako mladistvě. Já jsem si myslel, že jí třeba bude tak do 30 let a když na mě vybalila, že jí je 42, tak jsem byl úplně překvapený. Takže tak, tady vidíte to oblečení, že ona opravdu vůbec neřeší. Tady je vidět, že tohle ta část by se měla trošku schovat. Jo, jo, tam má ty boky. A ten šatník tak trošku jako dát tomu nějakou štábní kulturu. Říkala mi, že má problém s váhou, že jednou hodně přibere, pak že se zase zhubne. Řekl bych, že jí je to tak nějak jedno. Ale pokud se podíváme na fotky, tak barev si nebojí. No to ne, to určitě ne, no, pokud, to mi řekla. Pokud lakuje nechty, pokud má tě červené vlasy, jsem fakt překvapená, že se nelíčí. Mm-hmm. Ne, ona, já bych řekl, že to ani neumí, že opravdu neví, co se sebou. Líp se nelíčí. Mm-hmm. Aspoň jí trošku nasměrovat, jsem jí říkal, aby věděla vůbec, jak se líčit, že si může udělat třeba trošku ten make-up a bude vypadat dobře. A co bude s vlasem? Vlasy? Mně se docela líbí, že má ty do červena od stíny, tak bych chtěl udělat tmavší nějakou červenohnědou od hlavy a výraznější ty konce a zkrátit, protože ona má ty vlasy tak jemný, takže tady s tím nic jiného nejde udělat, než to, že to musím zkrátit do nějakého kratšího sestřihu, ne na krátko, ale kratší, aby to vypadalo, že nějaký ty vlasy má. Já se budu držet, když o oblečení, tak aby se to k tomu samozřejmě hodila, ale schováme to dolní část těla, aby byla trošku vyrovnaná. No, ona je taková jako taková přesýpací. No, taková věnuše, hodiny přesýpací, obrácený. Takový zvláštní to je, no. Ale pokud budou červené vlasy, pokud lakuje nechty do růžova, do tak zelené. Tak jako důležitý ty barvy trošku naučit. Já bych to ráda sládila. Protože nemůže být někdy prázdný. Já jsem jí říkal právě, že vy jako kromě make-upu děláte i nechty. A že jí třeba poradíte, jaký barvy nosit, aby se to hodilo k vlasům k oblečení, že prostě nemůže mít třeba zelený nechty, jako může, jo, to je, prostě je to její styl, ale bude vypadat jak cirkus, jo. Takže si myslím, že se můžeme dát do práce. Ahoj Jani, já jsem Mirek, těší mě. Ahoj. Vítám tě tady v mém koutku pro oděv, no pro tvoji změnu, v podstatě co se týká oblečení. Tak zajímá mě, jaký máš ráda barvy, co konkrétně třeba bys nechtěla a co máš ráda a co nosíš? Mám ráda veselý barvy, což jako u kalhot asi nemůžu, protože prostě pak mě to roztáhne a mám hrozně široký nohy. To taky není úplně pravda, ale pokračuj. Jo, já mám hodně nohy. Já když jdu, tak se mi klepou takhle ty stehna. To nevadí, to zase úplně, hele, dá se schovat spousta věcí různým střihem, jo. Ale ne všim, ale... že jo, taky plavky jako. No úplně ne, no pokud je to o tvojí vůli, co s tím budeš dělat, to znamená nějaké cvičení, zdravá strava a tak, ale to už je potom trošku jiná změna. To já jako zvládnu, ale udržet to. No to je, bohužel musíš. Nicméně, já jsem si pro tebe něco našel. Mám tady pár takových barevných kousků. Tím, že samozřejmě jsem věděl, co mě čeká, tak jsem si připravil přesně střih, který si myslím, že pro tvoji figuru bude dobrý. To znamená, jsou to široké nohavice, barevný vršek. Budeme to ladit více do elegantna, ale nebudu ti bránit tomu sportovnímu, to znamená, použijeme i svetr. Ale pro tvoji v podstatě si myslím, že úplně neoblíbenou součástí budou podpatky. No. Trošku se to naučíme, neboj se. Nicméně, já ti můžu poradit jednu věc, která je třeba důležitá při tvých partích, který si myslíš, že bys potřeboval schovávat. Dneska, jak jsi oblečená, je to super. Nicméně, třeba k té postavě bych volil vršek, který je větší. To znamená, nikdy nekopíruj úplně figuru. To znamená, přesně potom uvidíš široké nohavice, uplejší vršek. A nebo máš třeba zrovna na sobě dneska uplý džíny, tak si dej větší vršek. Ať odpoutáš tu pozornost od toho vykreslení ty figury. Tak prosím tě, takže já ti ukážu pár takových věcí.
Myslím si, že zůstaneme buď v tmavých nebo světlých barvách. Zůstaneme, nebo ty kalhoty, ty budou světlý, jsou široký, neboj se. A pro tvůj takový úplně nepříjemný pocit, tak budou určitě podpadky. Takže něco ty jsou jako zajímavý. To myslím, že se naučíme. To jsem to v životě na sobě neměla, tohle. A tak život je změna. Myslím si, že dneska se naučíš spousta nových věcí. Jako ode mě, tak od Tomáše, od Aničky, takže uvidíš, co ti všechno bude a nebude a co ti padne do oka. Tak jo, tak se na to jdem podívat. Když jsem představil Tomáš Janu, viděl jsem, že to bude pro mě hezká práce, protože Jana přesně potřebovala věci a rady z mé strany. Většinou nosím prostě sportovní boty, džíny, mikiny, sukni nebo šaty už jsem neměla tak 5 let určitě. Podpadky to ani nemluvím, to neznám, to nevím, co je. Má ráda pohodlnou módu, nicméně jsem zvolil takový trošku elegantní styl. Možná jsem ji malinko naštval podpadkama, nicméně k ženským to patří a tím, že je vysoká, tak jsem chtěl, aby byla ještě hezčí a vyšší, než je. Outfit pro pořad Tomáš Arsov v akci věnovala společnost Fashion Arena Prague Outlet. Nůžky, hřeben i mistr vlasového střihu Tomáš Arsov jsou připraveni. Jdeme na to. Jani, jak se vám líbilo na kosmetice? Krásný, odpočinula jsem si. Jo? Úžasný. Bylo to příjemný? Bylo. Myslíte, že by bylo fajn začít s něčím takovým, zavést to pravidelně do svého programu? Asi jo. Asi jo? Bylo to příjemný, že? Hmm. Řekla vám Alča nějaký věci, co třeba pro vás byly novinka? No, řekla mi, co používat. Jo? A jak? Hmm. Tak jo. A budete to tak dělat? Zkusím to. Dobře, tak jo. Pojďme teď na ty vlasy. Zrekapituluji to, co jste sama říkala, že teda máte je barvený, měla jste melíry, pak jste na to dávala nějakou hnědou. Ale teď, když to vidím, tak to máte trošku jako zrzavo červený, tak to je ten zbytek po té hnědé? Asi jo. Jo? Že se to vybarvilo na těch melírech takhle? Hmm. Dobře. Co s vámi? Ty vlasy máte hodně jemný. A ani já nejsem čárifuk a lusknutím prstu vám nevykouzlím vlasy do půlky zad, ale trošku bych to zkrátil. Tady ty spodní teda to určitě, víc. Protože je vidět, jak jsou slabí. Myslím si, že je lepší a určitě uznáte, že když ty vlasy budou kratší, trošku nějaký podstřih, že to bude působit plnějším dojmem a bude to takový ne úplně mikádo a ne úplně krátký vlasy, něco mezi tím, abyste si to mohla dávat za uši, přehodit různě. Nebude to náročný na úpravu, ale musíme ty vlasy zkrátit, jo? A co se týče barvy, tak vy jste říkala, že máte ráda ty barvy na ty nehty a tak dále, tak dále. Tak vám udělám výraznější barvu. Trošku vám dám tmavší od hlavy, malinko. A malinko uděláme výraznější ty konečky. Dobře. A držel bych se v červených tónech, protože se mi to na vás líbí, ale ne takhle vymité, ale něco takového hodně sitýho. Dobře. Souhlasíte? Souhlasím. Tak jo. Takže já si to jdu připravit, v klidu seďte, odpočívejte a rozjímejte nad životem. Jo? Já se za chvilku vrátím. Když přišla vlastně ke mně do salonu paní Jana, tak bylo vidět, že přichází osobnost. Ona je taková excentrická, hraje všema barvama, což jsem pak záhy zjistil, když jsme si spolu povídali, že to tak je. Bylo vidět, že je to taková dáma, žena, z který jde hodně energie. Takže tam jsem věděl přesně, že budeme dělat něco trošku výraznějšího, že se můžeme pustit do něčeho extravagantnějšího a že to bude vlastně sranda. Doufám, že to, že jako ze mě udělá něco hezkýho a že budu krásná. Jenom jako co jako asi nechci jako ostříhat vlasy úplně nakrátko a stát hodinu, půl hodiny před zrcadlem a něco tam jako fénovat, jo? To jako si nedovedu představit. Jste zvědavá, co jsem vám vymyslel? No, docela. Se bojím. Ne, nebojte. Zelená nebudete. To určitě ne. Proč jste se přihlásila do té proměny? Kvůli komu to vlastně celý tohle stop? No hlavně kvůli sobě. Podstupujete. Kvůli sobě? Taky. Jo? Chtěla bych být taky krásná pro manžela. On říkal, že jsem krásná i tak teda, jako, ale pro sebe. Takže vyloženě jste chtěla sama se sebou vlastně něco udělat, změnit nějak celý ten styl, poznat, jaký máme na to názor my. Zkusit odborníky.
Co děti vaše máte vlastně už trošku větší, byť vypadáte, jak kdybyste měla teď tak čerstvý dítě možná, tak a řešila jste s nima váš styl, nebo že vlastně už určitě jste jim řekla, že, jo, že jdete do proměny a řekli vám na to něco, že třeba neměň se, mamko, nebo udělej se no, sebou. No tak to mi řekl malej. Malej mi řekl, že se měnit nemám. Uh-huh. Protože jsem chodila na melíry a ty se mu teda absolutně nelíbily. A kdykoliv jsem přišla, tak mi vždycky řekl, že to je fakt ošklivý. Já teda nechci říkat, jestli ošklivý nebo ne, ale vy máte jemný vlasy a doporučuju při takovýhle kvalitě vlasů opravdu ty melíry nedělat a vynechat je, protože to potom odnese celkový vzhled toho účesu a ty vlasy vypadají spíš než líp, tak bych řekl, že hůř. Jo, vypadá to hodně přesušeně, tak až spáleně. Opravdu s těma vlasama se potom nedá vůbec nic dělat. No já už jsem právě si to rozmyslela, ale chtěla jsem, aby to odrostlo, tak jsme na to flákli tu barvu. Doma. Domácí barvení. K tomu se asi vyjadřovat nemá cenu, že ne? To nemusím. Ne. Určitě. Víte, že vás za to nepochválím. Jste říkala, že oblečení vůbec neřešíte, že na sebe vlastně dáte to, co vám přijde pod ruku. To, co se mi líbí. To, co se vám líbí, tak. No. A koukáte třeba někdy do nějakých časopisů a hodnotíte, třeba je, tak bych chtěla vypadat, nebo. No tak jako když vidím nějaký hezký obrázek nebo to, tak si řeknu, že to má hezký to oblečení, nebo to jako jo. Mm-hmm. Ale že bych sledovala módu, jako co se zrovna nosí nebo nenosí, tak to určitě ne. No, a jak to budete teď řešit? Třeba my vás měníme, že jo? Oblíkneme vás podle nějakých módních trendů, podle toho, co je k vaší postavě, k vám to nejlepší. Jak to potom budete řešit, až budete třeba za nějaký čas něco nakupovat? Tak. Tak asi se budu držet těch doporučení trošku. Jo. To je nejdůležitější, že jo? My vás tady nějak proměníme, ale potom záleží, třeba jak budete vypadat za půl roku, co vy s tím sama uděláte doma. Aby ten manžel právě, až vás uvidí teď jako novou a změněnou, abyste pro něj byla stále taková nová a změněná. Když zrovna ten manžel říkal, že se měnit nemusím, že se mu to líbí takhle, jak to je. Takže vy opravdu jdete úplně sama na svůj popud. No. Jdete do té proměny. Všichni by vás nechali takovou, jaká jste. No, asi jo. Jak jste se poznala se svým manželem, s tím druhým teda? No přivezla ho kamarádka, že mi přivezla kamaráda, když jsem sama, jako aby teda jsem sama nebyla. Že udělala takový rande. No a že by to bylo super, kdybych s ním jako začala chodit, protože bydlí 6 kilometrů od toho jejího. Takže by tam nebyla jako Češka sama v Německu. Nakonec to dopadlo tak, že ona už tam není. Jo. Vy jste tam zůstala? Já jsem s ním zůstala, já jsem ho teda nechtěla. Tak proč jste si ho vzala, když no, tenkrát, když ho přivezla, tak jsem ho nechtěla, on se mnou chodil a prostě nějak pak. Vás udolal? No. na co vás udolal? Víte, že ani nevím. Prostě mě s ním bylo dobře. No možná i ty začátky, jak neumíte tu němčinu a on neuměl tu češtinu, tak to bylo takový hodně zábavný. Jste se dorozumívali rukama, nohama. No, hlavně slovníkem. Takže jedna taková konverzace hodinová vám trvala několik hodin. Potom, co jste vlastně odešla, nebo od toho prvního manžela, jak jste se cítila? Bylo to, hned jste si řekla třeba, a teď si chci hned někoho najít, abych nebyla sama. Ne, já jsem nikoho nechtěla. Ne? Já jsem chtěla být sama. Jo? Jsem toho měla dost, celých chlapů. Bylo to vyčerpávající? Ten rozchod byl docela vyčerpávající. Jo? Protože on mě pořád bombardoval, furt mi psal prostě, že mě chce zpátky a prostě to bylo fakt unavující. Vlastně na všechno jste byla úplně sama? Úplně sama ne, mám rodiče. Rodiče vám jakoby jako úžasně mi hlídali, to bylo super. Jo, pomohli vám hodně? Hodně. To je jako potom asi příjemný, že, když máte v těch rodičích tu oporu. Jako fakt oni byli úžasní, oni se s ním hráli, táta byl na vozejku bez obou nohou a prostě jak neměl co dělat, tak prostě ho uhoupával v kočárku, ho uspával prostě a úplně krásný to bylo. Že pořád kolem mě někdo skákal, on se neuměl vůbec hrát sám, protože byl zvyklý, že se mu všichni věnovali.
Jak to vzal ten váš nynější manžel po tom, že už jste vlastně měla jednoho toho syna z toho předešlého manželství? No, oni ho brali úplně úžasně, i tchýně, i rodiče, jako jeho, jo? Prostě úplně super. Já jsem z tohohle jsem měla hodně velkou hrůzu, když jsem přišla vlastně, jako do, že, když přijedu do Německa, že to bude prostě, že jo, Češka nějaká v Německu prostě, že mě nevezmou a teď ještě to dítě, že jo. Ale oni byli všichni úplně úžasní. Víte co, on pokavať by nepřijal moje dítě, pokavať by se mu nelíbilo nebo něco podobného, tak bych s ním v životě nebyla, jako. A když se ty vaše rodiče takhle hezky starali vlastně o vás, o ty vaše děti, tak vracíte jim to teď, jak jste říkala, že máte s tou maminkou jako ten hezký vztah, že jí pomáháte hodně, je to, že třeba se jí snažíte pomoct zase v tomhle tom, když jako vracet jí to? Víte co, tatínek ten už umřel, ten teda tady už není, což je teda velká škoda. A maminka, ona je teda jako hodně nemocná, ale zvládá si uvařit, jako docela zvládá, jediný, co má problém dostat se k doktorovi, že jo, nebo nakoupit. Tak to s ní zajedu, ale jinak ona se i našla po smrti tatínka přítele. Je s ním strašně spokojená. Tak to je, jak dlouho je po smrti váš otec? 9 let. 9 let. A jaký máte vztah s tím starším synem? Jak ten vás vnímá? Jako ségru nebo jako mámu? No, tak je spíš uzavřený do sebe. Jo? On žije sportem. Vyloženě nejde, že by si přišel popovídat nebo to. On přijde, zaleze si do pokojíčku a prostě pustí si sport. Tak třeba je to teď v tom věku takovým tom, že je v té pubertě možná, tak třeba až bude starší, co to mění. To možná jo. Já v to doufám, on si chodí hodně povídat s babičkou, protože s tou se baví o hokeji, o fotbale. Babička má ráda sport. O čemž já vím. Tak já mám teď natřeno, nechám vás chvilku zase odpočívat v klidu, dokud nezapůsobí ta barva, potom vás přijdu umýt a doděláme ten účes. Dobře. Janí. Máme hotovo, po barvě jsme dechávali ošetření, protože ty vlasy máte hodně suchý, zničený, takže jsme dávali silnou regeneraci. Říkal jsem vám, že je potřeba, pokud máte takhle jemný vlasy, tak když si dáváte kondicionér nebo masku, důkladně vyplachovat. A je to proto, aby v těch vlasech to nezůstávalo a zbytečně se vám nemastily a nebyly splihlé. Dá se koupit něco určitýho, prostě aby ty vlasy byly ne tak jemný? No ono, jakoby přípravkama, šampony, masky to nijak moc nevyřešíte, ale zaměřil bych se na doplňky stravy. Ty určitě koupíte v lékárně, na internetu, které jsou zaměřené na podporu vlastně růstu a zkvalitnění vlasů. Tak tím to lze ovlivnit, ale trvá to dlouho. Je potřeba to brát tyhle doplňky třeba díl jak půl roku. Zeptám se, když budete mít patku, nebo když ji máte, máte jít doprava nebo doleva? Tam. Takže doprava. Já už to tady trošku vidím, jak se vám ty vlasy tady rozdělujou. Tak, zanecháme směr vpravo. To je co? Teď, když to učešete, tak tam nemám nic. Máte opravdu ty vlasy slabý, no. Tam bych opravdu, je potřeba ty vlasy zkrátit. Tím vyřešíme to, že to opticky bude vypadat objemnější ty vlasy a klidně bych zařadil do svého každodenního života nějaké doplňky stravy. Protože ono, tak jako vlasy až na zem vám nenarostou, ale budou pevnější. Ale oni vlastně až na zem by byly k ničemu, protože když to dám do gumičky, tak to jsou myší ocásek malinký prostě. Máte myší. A to je právě ono, co já vždy říkám, že je lepší mít ty vlasy trošičku kratší, a vypadá to mnohem líp, než když máte prostě za každou cenu culík a pak to vypadá jak ty vaše myší ocásky. Jsou určitý typy lidí, kteří si můžou dovolit trošku výraznější barvu. A vy byť jste světlá, máte světlý oči a světlou pleť, tak vy si tu barvu můžete dovolit, protože vás zvýrazní, doplní vás. Jo? Když byste měla třeba hnědý vlasy nebo blondětý, tak by to na vás nevypadalo. Neříkám, že dobře, ale bylo by to takový nějaký. Nemastný, neslený. Si myslím, že tahle barva, třeba ta červená nebo nějaká taková výrazná, vás doplní. Ale je potřeba i ty výrazné barvy dělat tak, aby to nepůsobilo levně. Je potřeba Takže ke kadeřníkovi. No to vždycky. Já vám určitě nebudu doporučovat, abyste se barvila doma sama. A vzhledem k tomu, že máte ty vlasy jemný, tak to není vůbec dobrý, protože ty barvy z drogérie jsou silný. A vlastně na váš typ vlasu je ta barva zbytečně silná. Proto vám to ty vlasy oslabuje a ničí.
Jany vlasy byly v hrozném stavu. Opravdu tam bylo vidět ten domácí zásah, melíry, následná barva na tom, neodborná péče. A ty vlasy jsou hodně jemný, takže to odnesla ta kvalita. Tak jsme se rozhodli, že barvu uděláme trošku výraznější, nějakou do červená. To se mi na ní líbilo, ona si to může dovolit, její typ se svojí energií si tu červenou může dovolit, že ji unese. A střih jsme volili trošičku kratší, jelikož ty vlasy opravdu neměla na to, aby je měla dlouhé, ale zase nemůže mít krátké. Ona má dost výrazný obličej, úplně by ta krátká verze neseděla k obličeji, takže jsme zvolili takové mikádo, trošku sestříhané spatkou, aby to mohla nosit za uši, různě kombinovat podle toho, jakou bude mít náladu. Barvu máme hotovou, střih taky. Já vás teď zakryju, abyste se ještě úplně finálně neviděla, hlavně aby vás neviděli lidi, protože to bude změna. Tak, teď vás poprosím, půjdete se mnou, já vás odvedu za Aničkou. Tak, a půjdete na make-up, jo? Tak dobře, pojďte. Děkuji. Jani, pojďte sem za mnou, tohle je Anička. Ano, dobrý den. Tohle je Jana. Pojďte se prosím posadit prosím. Tady. Tak, a Aničko, paní Jana, jak jsme se o tom bavili, není zvyklá vůbec se líčit. Myslím si, že pleť má po naší kosmetice velice hezkou. Dozvěděla se určitě pár rad od Aleny, jak se o sebe starat. Tak teď už je to na vás. Vy jste ještě říkala, že si ráda malujete ty nehty těma nejrůznějšíma barvama. Takže s Aničkou se můžete poradit o tom třeba, co nosit, jak to kombinovat. Jak jste říkala, abyste to nemusela měnit k každému oblečení. Jo? Nejdřív dám make-up. Tak pak uvidíme. Jo? Dobře, takže já se nechám taky překvapit, protože tady mě to docela zajímá, co s váma Anička provede, takže nechám se překvapit i já, i diváci. Jo? Dobře. Tak si to zatím užívejte. Zatím. Děkuju. Mějte se. Nevím, co s ní provedl Tomáš, ale najednou s ní bylo cítit prostě tu ženskost. Když jsem se jí ptala, jestli se vůbec líčí, tak říkala, že se nelíčí. Vůbec. Ani nic nemá k tomu. Což pro mě je velice zvláštní, jako. Proč? Většinou ženská má něco, někde tam, jako v další skřínce, ale jen nepoužívá to. Tady ona mi řekla, že vůbec nic nemá. Teď uděláme linku mezi řasovým oblouku, která se mi velice líbí. Není to vůbec vidět, dělá to řasy jenom hustší a nic víc. Dobře. Tak. Na to potřebujeme jenom tušku. Vás poprosím se koukat na kolena teď. Dalším krokem budou řasy. Poprosím vás zase koukat sem na kolena. Teď bychom použili další tušku. Což je velice jednoduchý, že? Tentokrát to bude tmavě hněda. A dáme to na obočí. Bude konturovací pudr a tvářenka. Tvářenka je tím produktem, který může udělat vás mladší, já nevím, asi o 10 let. Vidíte to? Jaký odstín je nejlepší? Já si myslím, já jsem použila pro vás takovou starý růžovou. Mm-hmm. Což takový univerzální odstín. Ukázala jsem mi, jak se správně má nalíčit pomocí dvou tušek, jak správně má používat konturovací pudr a tvařenku. Proměna je u konce, poslední drobnosti k doladění a máme hotovo. Tak Jani, pojďte za mnou, tady si můžete zastavit. Jaký máte dojmy z celého dne? Jako cítím se krásně. Krásně se cítíte? Jak jsem se viděla, jak mě malovali, jak vy jste mi dělal účes, jako fakt to vypadalo moc hezky. Jo? Těšíte se na to? Těším. Co bylo pro vás takový asi nejvýraznější, nebo co ve vás zanechalo nejvíc nějakou stopu? No nejvíce mi líbila asi ta kosmetika. Jo, to bylo příjemný, že? Že jste měla ten čas, ten relax, si odpočinout. A tam hrála i taková hudba v pozadí, krásná. Takže věříte mi, jak jsem vám říkal na začátku, že je opravdu důležitý najít si ten čas samo pro sebe? Určitě. Jo, je to tak. Dobře. Já to nebudu zdržovat. Poprosím vás, zavřete oči. A až řeknu tři, tak ty oči otevřete. Jedna, dva, tři.
No to je nádhera. To ani nejsem já. No jste to vy. Co na sebe říkáte? No já bych řekla, že jste kouzelníci. To jsem rád. Když jsem se na sebe poprvé podívala, tak to bylo úžasné. Jako mám krásný vlasy, krásně jsem namalovaná. To oblečení taky jako je takový hezký. Fakt jsem spokojená. Na Janě bylo vidět, že jsme podtrhli takovou tu něžnost, kterou ona potlačovala, skrývala a ukázali jsme tu ženskost. Že i vlastně žena s takovýmhle životem, příběhem, starání se o děti, o domácnost a takový tahoun té domácnosti, že může vypadat i romanticky, žensky a že jí to může slušet. Když se takhle vidíte hned teď rychle, co se vám na sobě nejvíc líbí? Vlasy. Vlasy, je to změna. Ale přitom jste zůstala v těch odstínech, který jste měla, jenom je to trošku výraznější. Ale to jsem vlastně říkal, že si můžete, vy si to můžete dovolit, mít něco výrazného. Na vás ty barvy, vy to unesete s vaší energií, která z vás jde, tak si to můžete dovolit, protože to na vás vypadá dobře. Tomáš mi vybral opravdu krásné barvy. Moc se mi to líbí, takový bych se vybrala taky. Staral se o mě hezky. Všechno to bylo skvělé. Co říkáte na to oblečení? No. Jsou to kalhoty. Ty boty bych si určitě nevzal, asi tak. Ale je důležitý třeba, když máte nějaký takovýhle kalhoty na sobě, tak je důležitý třeba nosit k tomu takový boty, protože zase tenisky by na tom nevypadaly moc dobře. No to určitě. Celková proměna Jany si myslím, že proběhla perfektně, protože vlasy za jedna, barevnost, střih, myslím, že to omladilo, bude to pro ní praktický na údržbu. Mně se líbí barevná kombinace toho celku kompletně. Make-up decentní, jednoduchý. Myslím si, že Anička se v podstatě vyřádila na té jednoduchosti, což je vždycky pro ty klienty lepší, protože přesně budou vědět i těma radama od nás, jak se mají v podstatě udržovat dál. A vidíte, že ten make-up, byť je lehoučkej, je to jenom trošku, tak to dělá hodně. Vypadáte v tom tak svěže a celistvě, jste taková zcelená celá. Ještě než se s váma rozloučím, tak mám pro vás překvapení. Někoho jsme vám sem pozvali, tak jestli můžu poprosit, pojďte za náma. Já vás zdravím, těším, je Tomáš Arsov. Je to váš syn, starší. Tak co říkáte na novou mamku? No, já když jsem sem teď přišel, tak jsem ji skoro ani nepoznal. Je úplně nová, že? Krásná, ano. Krásná. Co se vám na ní líbí teď, když můžete říct hned? Ty vlasy a že celkově jako je to pěkný. Jo. Měla by se takhle o sebe starat? Jo. Jo, tak dopřejete jí chvilku čas. Ale bez toho. No to je, to jsme viděli všichni, jenom někdy je potřeba to trošku malinko doladit a vypadá to ještě líp než předtím. Stačí opravdu málo. Takže si myslím, že byste mohl mamce někdy pomoct, aby měla čas se takhle hezky upravovat, abyste měla takovou hezkou mamku, protože spíš vypadá jak vaše ségra, než vaše máma. A to jsem říkal na začátku, že mi překvapil váš věk. Vy opravdu vypadáte hodně mladě. No nic, takže já vám předám ještě dárky od našich partnerů. Je to Klášterní oficína. To jsou ty produkty, s kterými pracovala Alena, jak vám dělala tu kosmetiku, jak se vám to hodně líbilo. Takže ona vám řekla, co se sebou dělat, jak se o tu pleť starat, tak tady máte věci na doma, aby se vám to dělalo s nás a mohla jste mít stejnou proceduru jako tady u nás. A ještě tady od partnera Babyliss je to zrcátko se světlem a to je na to, abyste si mohla hezky líčit takhle ten obličej. Já děkuju moc. Já moc děkuju, moc mě těšilo, rád jsem vás poznal a doufejme, že si to takhle budete udržovat a že najdete ten čas taky sama pro sebe, protože je to důležitý. Budu se snažit. Děkuju moc, mějte se hezky, ať se vám daří. Děkuju moc, mějte se hezky a opatrujte mamku. Naschledanou. Outfit pro pořad Tomáš Arsov v akci věnovala společnost Fashion Arena Prague Outlet. Ta proměna se podle mě určitě povedla, že jí to fakt moc sluší a prostě děkuju všem, co se na tom podíleli. Je to fakt nádhera. Měla jsem pocit, že se o mě starají jako o princeznu. Úplně nejvíc se mi na sobě líbí vlasy. Ten střih, ta barva, jako je to opravdu pěkný. Cítím se mladě, nově. Ta proměna mi dala hodně, jako opravdu mě změnily. Cítím se fakt dobře a myslím si, že se budu snažit takhle upravovat.